objevný večer. Já fakt, že na to smědám, já jsem si na dnešek hrozně chtěl napsat text o Černobylu a ve tři ráno jsem to dal. Takže bude jiný trošku, já doufám, že jsem přinásil poprvý, protože ten text už jednou padnul, ale to bylo jako novej a nebyla tam taková energie v tom. A stejně se k tomu dnešku jako váže. A ještě teď, než to začne, já bych to strašně rád vyvrátil jeden mýtus. Já jsem, jak furt nic nedělám, tak mám hodně času číst. Mám hodně času číst a četl jsem český článek na Wikipedii o Černobylu. Já bych jenom chtěl vyvrátit ten mýtus. Ono se totiž jako říká jako atomový hřib, že to byl vlastně jako výbuch. Pro nás ne. Já se tu situaci pokusím velice zjednodušeně podat a pak začnu. Černobylské elektrárně odstavili čtvrtý reaktor. Tím, že ho odstavili, tak teď se nic nedo. Tak tím, oni ho odstavili a v podstatě ho vypli a byli zvědaví, jestli ta setrvačná energie, kterou ten reaktor vyprodukuje, je schopná napájet jeho chladící zařízení, což byly vodní pumpy. A teďka oni se teda rozhodli, že to teda udělají, tak to udělali, ale myslím, že špatnou rychlostí snižovali výkon. To znamená, že tam došlo k reakci, myslím, že ksenonu 135. Hele, složitý biznis, jo. Ale zkrátka dobře, ten reaktor najednou se dostal na energetickou hodnotu výkonu 30 gigawattů. Designovaný byl na 3. Takže se stalo, že to byl vlastně parní výbuch, to zvedlo desku, která měla 1000 tun, prorazilo to střechu, začal hořet asfalt, který byl na střeše, a pak se to hasilo vodou, když hasíte vodou něco, co má 2000 stupňů, tak se to začne rozkládat na vodu a na vodík a kyslík a je to složitý potom. Zkrátka dobře, to je text o nekompetenci. Pro pouči, nebude text, bude text o nekompetenci. A text se název JEDS, nebo jednotné elektrikářské družstvo. Jo, to když se řekne práce, každý nepřítomně se tváří. A radši nosy máčí v vlastním kalamáři, aby pak mohl vylézt ven s hotovou vysokou školou a řeč měl nakonec jak všichni stejně holou. Ne tak, když jsi socialismu dělník, okres mělník, ne tam všem a každému dobře se daří, zvláště živějí se ti jako elektrikáři. Stačí mít doma prostě kombinační v inventáři a hned vezmem tě do společního cechu, teda hned potom, jak absolvuješ blechu, to je když poprvé tě nový hodí do 3 metrů, jak objeví se 9000 na voltmetru. No vidíš, a jak tě ještě lejka nevěstili, tak si hnedka z čerstva přečti Bibli, kde soudružka Magdalena Máří vypráví, jak manželovi jakási divná hobínka kolem hlavy září. No a ten týpek potom na konci dráty blbě stříží a pak pláče Marek, Matouš, Lukáš, Jan i zbylí pioníři. A byl, jestli dostatečně bystrý, tak vidíš, až když jsou holky, tak si říkají Jiskry. Ne, fakt, ale ta knížka humorem jen hýří a pučím, kdyby z ní stál, protože nenajdeš k naší práci lepší manuál. Dějem provede tě silno proudat. Ďábel, přes tím myslím, Abel. A komparací seznáš, že jestli někde ráj, no tak na březích Labe. Páč tam jednou za rok, každému do místních Gomor a Sodom nalije se všem voda do komor a i do dom. A zvlhne ti každý kábel. A takový elektrikář teda jenom jezdí a všechno to vlhký vytrhává ze zdí. Prostě jak nějaká z Ameriky kabela. No, tady se dívám. Další vlhká krize. Tohle obložení bude muset hnedka zmizet. Ne? Jak se na to odborným okem dívám, to může být taky pěkný kupsem, milostivá. Z ničeho nic se vzbudíte v útrobách s střevní chřipkou, teď běžíte, rozsvítíte, kleknete a místo navštívíte šipkou. Tak prosím vás, jemně tu nezačněte hned teď z čerstva ječet, když vám to tady kolegové začnou rozbíječet. A že zdají se nám v činnosti tak jako lepáci, no tak máme rok 55, převychovávají se u mě prací. Teda dáme soudruh, to byl právník. Smlouvy, soudy, rozvody. A teď dělá u mě a zase dělá rozvody. Zkrátka každý, kdo šel tak trochu proti proudu, teď zajišťuje vám bezchybnej tok proudu, ale vejvaná ten nechtěl opustit rodnou hroudu, anebo tamhle Mišo Takáč, čo šířil pro západné tlače, a teď nemám v partě většího experta na vypínače. Po případě vejvoda, ten zas na čáře nepřele z dráty, a kdo myslíte, že šahá nám, jestli nejsou pod proudem na dráty, pak jeho to nezabije, on v klášteře premonstráty, a já si teď nemůžu dovolit další lidí ztráty nebo budování socialismu, každý je důležitý. Kromě nich, já, on i ty.
A stane se ti prostě, že když seš elektrikář jen z pola, že obvod se ti občas rozplápolá. To je už prostě taková života škola. Ale poradím ti jeden spolehlivý trik, jak se stát pánem všech elektrik. Až záleží na tom vždycky, jak se člověk tváří, a to potom všichni můžou být elektrikáři. Já třeba jsem vyučený akademický kouzelník. Tak si pamatuj výraz a nic jiného v tom není. Teda kromě uzemění. To máte jako koleje u tramvají. Koleje u tramvají ne, ty jsou ty, který je ve skutečnosti napájí, a kovový jsou, aby to nenasálo vláhu a nedošlo k zkratu, jenže zastopak klouže v svahu. Takže proto mají tu štangli, kterou brzdějí a drží rovnováhu. A teď už to víš a nikdo potom nenapítá tě, že ve městech jsou vlastně lanovskový tratě. A koleje chováč už je zmetěn a já ujišťuju svoje družstvo nebo vlastně tým, že ze všech nejlíp já to tady vím a za těchto těch podmínek vlastně jenom blouk chtěl by střídat myšlenek stejnosměrnej proud. Vždyť přece kdo jiný ovšem nabídne ti zdarma školku pro tvoje děti. Tak hlavně k práci klid a jenom žádný napětí. I kdyby jsme měli za 2 letky prosvítit šťávy, jak za 2 pětiletky. Děkuji, hezký večer.